americká námořní akademie. Aigisthos byl vypuzen ze své země z jakého důvodu? Proč se to stalo? Pane Wiedermane, není vám dobře? No, oni říkali, že mu projeví vděčnost. Je to tak? Ano. Jo. No. Vyhraj naši bitvu a zbytek světa ti bude ctít a respektovat. Ale copak, zbytek světa nerespektoval jeho vlast už dávno předtím. To bylo nepodstatné. Nepodstatné, ale proč? Pýcha, pane. Právě proto tu bitvu prohráli. Skutečnou bitvu. Přijď do pozor. Omlouvám se, pane. Musím vás oficiálně dekorovat. Působí mě mimořádné potěšení, že zde vítám našeho slavného turistu a bývalého námořníka. Je to profesor John Patrick Ryan, nositel řádu Šarlatového terče. Doufáme pevně, že se ještě dlouhou dobu nestane součástí historie a bude ji radši i nadále jen přednášet. Jak je starý? 10. Skleněná tabule? Mhm. Tak jdeme. Ahoj, Hoši. Ahoj, Kitty.